Vážení diváci, vítejte v dalším vydání pořadu v Čekárně. Dnešním hostem je předseda společnosti Evropská síť proti chudobě a sociálnímu vyloučení v České republice, doktor Karel Schwarz. Dobrý den. Dobrý den. To je dlouhý název. Řekl bych, že mě napadá první otázka, nevím, jestli si ji mohu dovolit položit, ale byl byste schopen, asi ano, definovat sociální vyloučení a chudobu? Tak my to chápeme hodně široce. Takže v tom jsou všelijaké sociální problémy. Ale vlastně nám jde o to, kde ten člověk má nějakou brzdu v tom, aby mohl žít a rozvíjet se. A je to velice široké. Tedy my vlastně jsme před několika lety, protože nám jde hlavně o takzvanou participaci, to znamená, aby ti lidé, kteří jsou v tom sociální vyloučení, aby se podíleli na řešení těch problémů, aby do toho vstupovali. A tak jsme před několika lety vytipovali 16 cílových skupin. A to je velice široké, to tady nebudu ani dlouze popisovat, ale je to prostě od kombinovaně a mentálně postižených přes seniory až po, řekněme, lidi, kteří mají problémy s bydlením, jsou bezdomova, nebo lidé, kteří jsou závislí na návykových látkách. Čili my to tak chápeme takto široce, ale samozřejmě z toho vybíráme určité priority, které v té které době jsou důležité. Z toho vyplývá, že to jsou lidé, kteří potřebují pomoc druhých. Prostě neobejdou se bez pomoci. Ano. Vy jste samozřejmě zdůraznil, že je vedete k tomu ty lidi, aby taky se podíleli na té pomoci, ale samozřejmě asi sami to nezvládnou. To je spojeno se službou, s pomocí, sociální pomocí. Jak to zní v té naší společnosti současné, když se začne mluvit o službě, o pomoci? No já musím ještě říct, že ta naše organizace, kterou jste jmenoval s tím dlouhým názvem, tak, že to je síť. To znamená, naši členy jsou organizace a zase jsou to většinou síťové organizace, které mají celou řadu organizací mezi svými členy. A s tou sítí my tedy pracujeme, proto také vlastně nemáme vlastní klienty, ale ty klienty hledáme v těch organizacích a pomáháme té práci tím, že ovlivňujeme veřejné dění, že ovlivňuje také názory veřejnosti. A k tomu právě je dobré, když do toho promluví ti lidé, protože veřejnost ví, že vlastně ti lidé, kteří jsou v těch problémech, jsou ti sami lidé jako oni sami, že nejsou z toho procesu vyděleni. A tahle ta myšlenka není jenom naše, my jsme začleněni do evropské sítě, tak pod tímto nebo i pod jiným názvem jsou obdobné sítě ve všech zemích prakticky Evropy, s výjimkou několika málo zemí na okraji Evropy. A toto know-how jsme přijali, ale my jsme si ho, musím říct, vybrali, protože když jsme tuto organizaci zakládali, nebo zakládali pan Ilja Hradecký, tak jsme dali takovou si revizi, jaké sítě existují. Bylo to před tím rokem 2004, kdy se vstupovalo do Unie. Ano. A bylo nám jasné, že musíme do té Evropy vstoupit, že musíme mít tu spolupráci, že bez toho to dál nejde. A tak jsme si vybrali tuto síť a přijali jsme i jí název. Já si ale nemůžu pomoct, já se vrátím k tomu slovíčku služba. Ano, ano. Totiž žijeme v té společnosti, která netíhne příliš k těm termínům, které známe z křesťanství. Ta terminologie služba, to je co? To je pomoc tomu druhému, ale kam já směřuju tou svojí otázkou, já mám pocit z toho všeho, že zatím stejně ti křesťani stojí, že to založili zrovna oni. Ilja Hradecký. No tak je tomu tak v těch, bych řekl, moderních českých dějinách, ale ono, když se podíváte do zahraničí, ono je to i jinde, jenom je trošku možná jiné postavení těch církví v těch zemích. Ale to, že se, víte, v té západní Evropě, je to tak, že ti lidé to nedělají uvnitř církve, ale dělají to v organizacích, které jsou spolky, mají různou právní formu.
U nás byla zvolena ta cesta po roce 1989, že vlastně ta zařízení jsou účelová zařízení, jako je charita, diakonie a podobně, a ty jsou také našimi členy. A méně té práce se odehrává v těch občanských organizacích, jako to jádro té křesťanské péče je v těch mnacích. A veřejnost, jak se zdá, to přijala. Já sám na to nemám odpověď, proč to je u nás jinak, než je to třeba v Portugalsku nebo v Itálii. Pro mě je to překvapivé a vždy znovu se sám taky sebe tážu, jak je to možné, že ve společnosti, která odmítá to oficiální náboženství, jakousi religiozitu organizovanou, tak jí nevadí to, že vlastně tu sociální práci, tu pomoc druhým provádějí organizace, které byly založeny církvemi, křesťany. No, já osobně si mám na to ten názor, že lidé to cítí, že to tuší, že v Česku panuje jakýsi ostych, nechci říct neupřímnost, ale prostě o těch věcech se nehovoří napřímo. Protože se hodně pohybuji, protože jsme součástí té evropské organizace v zahraničí, tak já vidím velký rozdíl, který mě někdy i trochu bolí, že tady se o mnoha věcech nemůže hovořit napřímo. Zatímco v zahraničí můžete to říct napřímo a těmi oklikami se tolik nemyslí. A nikoho to nepohorší. A nikoho to nepohorší. A tady ano. Takže já bych to viděl v tom, že ti lidé vlastně, jim to tak vyhovuje, že se k tomu mohou přihlásit nějakým způsobem, mohou dát i peníze, dary, ale nedeklarují to jako křesťanskou službu samotnou a nehlásí se třeba k členství v církvi přímo. Takže ta nálepka křesťanský jim moc nevoní? Té většinové společnosti? U nás, myslíte? Ano. No já si myslím, že ne. Já si myslím, že naopak voní, ale nechtějí to přiznat. Omlouvám se, toto je můj názor, mohu se mýlit. A vyplývá i z toho srovnání s tím zahraničím. Proč jste se rozhodl věnovat sociální práci? To není teď ta současnost. Já na vás prozradím, že jste byl u zakládání nebo znovu zakládání diakonie ještě několik měsíců před sametovou revolucí. No, to by bylo dlouhé povídání. Pravda, že primárně jsem se nechtěl orientovat na sociální oblast jako dítě, jako mladý člověk. Já jsem chtěl být novinářem. Taky jsem, začal jsem tu krásnou dobu roku 67-68 jako elev v novinách. Za to taky mnoho vděčím i těch podnětů, ale tehdy jsem si nepředstavil, že budu dělat. Vlastně to, že jsem šel studovat sociologii, tehdy nebyla sociální práce, se tady neučila, tak to bylo vlastně proto, že jsem se nebyl přijat na to novinářství. A tak jsem šel na tu sociologii, která mě jaksi byla blízká, ale nečekal jsem, že půjdu do sociální práce. Tohle to vzniklo vlastně, protože já jsem potom dělal dlouhá léta, jsem se pohral v kultuře, dělal jsem různé pořady, tak jsem tím proplouval tím režimem, abych si nemusel zadat s tím režimem, ale zároveň abych nějak prošel. Ale v těch polovině, nebo ještě před polovinou, počátkem 80. let, jsem nabyl dojmu, že to je na dlouho, že to je na celý život a že prostě nechci zůstat v té kultuře. A tak jsme si s kamarády a začali jsme plánovat, že založíme nějaké zařízení právě, které bude na křesťanské bázi. Ukázalo, že církve to nechtějí, tam byla obava do toho jít. Takže my jsme chtěli založit družstvo, my jsme ho dokonce i založili, to družstvo. Ale pak jsme byli trošku zděšení, kdo nám tam všechno vstoupil, tak jsme trošku zabrzdili. No a mezi tím pak přišel ten rok 89. Ale musím říct, že ta nabídka z církve potom přišla překvapivě, ale to bylo v květnu roku 1989. V kanceláři České praktické církve evangelické pracoval můj kamarád a ten mě řekl, podívej tady, my teď hledáme někoho, kdo by ve diakonii. No tak já jsem viděl, co je slovo diakonie, ale předtím mi to nenapadlo. No a tam jsem se vlastně během 24 rozhodl, že do toho půjdu a církev mě tam ustanovila. Takže já jsem 30. června už 89 zakládal diakonii.
co to znamenalo ještě za socialismu? Spoustu papírování? Naopak, to je i dnes. Naopak, to papírování to přišlo až potom. Ne, to byla vlastně velmi svobodná doba, protože mohli jsme vlastně to zaměřit, jak jsme chtěli, nebyla žádná omezení, nemuselo se dlouze vyjednávat v parlamentu, to jsme tehdy nechodili, to všechno nastalo až mnohem později. Že? Takže my jsme typovali, kde je ta nouze, kde je ta chudoba. A tehdy jsme vytipovali, že nejvíc, a to platí v tom roce 89, nejméně se stará společnost o kombinovaně postižené a o děti zejména. Že děti byly prostě v těch ústavech kojeneckých. A nebylo tolik pěstounské péče jako je dnes a tak dále. Takže my jsme se zaměřili v první fázi například na ty děti. A takhle vznikaly ty priority. Prostě vždycky jsme šli, kde ta nouze byla největší. A přiznám se, že se toho držím dodnes, protože nepokryjete celé to spektrum. Ani ta naše organizace, neděláme si ambice, že se všemu můžeme věnovat. Tím, že jste síťová, tak to můžete svěřit řadu věcí jakoby těm organizacím, které jsou zapojeny přesně a do vaší činnosti. A my je také neustále zveme, konzultujeme, teď třeba máme, vznikají pracovní skupiny pro různá témata a přesto vlastně vzniká ten program a tím se vlastně, jak se dnes říká, multiplikuje ten efekt té práce. Já bych se rád vrátil k tomu termínu sociální práce. Zase je to věc, která, nebo termín, který, do kterého je možné zahrnout spoustu věcí, spoustu odvětví. Je to vlastně činnost ve prospěch toho druhého, bych řekl. Kde si myslíte, že je ta největší potřeba současnosti? Kde se projevuje nejmarkantněji chudoba? V naší společnosti, teď nemyslím na tom ve světě, ale u nás v České republice. No to je těžká otázka, protože u nás ta chudoba má vyhraněné rysy, ale velmi lokalizovaně. To je to, tím se nejvíc asi podle mého názoru lišíme od zahraničí, že u nás to jsou určitá území, ta geta, ta místa, kde jsou, se neříká, vyloučené lokality. A vedle toho ještě cítím to, že je tu veliký příkop. Troufám si říct možná větší než v mnohých jiných zemích. Mně se podařilo, jednou v životě jsem byl mimo tento světadíl v Jižní Americe, Brazílii. A tam jsem pochopil, jak paradoxně, to pro mě bylo překvapení, tam mají blízko ti bohatí lidé k těm chudým, mnohem blíž než u nás. Takže myslím, že my jaksi pracujeme na tom, a to je úloha té naší organizace, hodně, protože to nedělají ty organizace, které pracují s lidmi v prvním linii, že se snažíme ovlivňovat veřejnost. No je to těžké, ale to já spatřuji, že je to, že je hodně potřeba prostě ovlivnit veřejnost, změnit určité ta klišé, které tady jsou. Já bych usoudil, že je vám to vlastní už vzhledem k tomu, co jste dělal v minulosti, třeba v té oblasti kultury. A pak také to, že jste absolvoval filozofickou fakultu, taky studium filozofie, ten etický rozměr a ta potřeba těm lidem říct, jak to mají dělat. Určitě já nelituju žádné etapy svého minulého života, co jsem všechno prožil, bylo to hodně do šířky a z každého si něco vemu, takže samozřejmě určitě pro mě to bylo podstatné, ale nemyslím si, že každý pracovník na místě, na kterém jsem já, musí mít na tuto kvalifikaci. To si nemyslím, ale přece jenom bych se chtěl dozvědět, zdali vás to i to studium neovlivnilo. A konečně znovu jste zmínil, že je potřeba tu společnost ovlivňovat. Jakým způsobem? No mě právě hodně dali ta má předešlá angažmá v tom způsobu, v té metodě, v tom, jak spojovat lidi. A to je také velmi těžké, protože já se angažuji celých těch dneska 27-28 let od roku 89 v takzvaných nestátních neziskových organizacích, to je v té nevládní sféře. A tam zažívám, jak je těžké dojít ke společnému názoru, jak je společné udělat konsenzus.
Takže a v tomto dělání toho konsenzu si myslím, že mě hodně pomohla ta průprava předtím. A pak si myslím, že jednu věc považuji za podstatnou a ne vždycky narážím na porozumění. Totiž, že podle mého názoru, já nevím, teď třeba se připravuje zákon o sociální bydlení, zítra ano. To vláda bude projednávat. A bohužel ten zákon se udělal, aniž se předtím dohodly nějaké principy. Ani se vlastně dohodlo, co je to bydlení, jaká je role bydlení v životě člověka. Je to něco, na co je to veřejný, je to veřejný zájem. Mají všichni mít nějaké právo, nějaký na bydlení. To se nedohodlo. Takže potom samozřejmě v hodnocení toho zákona je to velmi těžké a tohle mě naučilo to studium, které jsem absolvoval a myslím si, že prostě je potřeba napřed ty věci dohodnout základní kontury, ale pak ty kontury taky držet. A to se přiznám, že je teda možná největší problém z toho mého působení, že se vlastně se opakovaně musíme pořád vracet a vracet k ujasňování toho, co by už bylo několikrát dohodnuto, ale je stále porušováno. No, na to jsem se chtěl taky zeptat, protože ta vaše životní cesta, tak jak jsem se dočetl v těch různých informačních tabulích na internetu, vy se opravdu angažujete ve prospěch té věci, v tom smyslu legislativním a dalším. A ta cesta je velmi dlouhá. Já bych řekl, že to trvalo ve vašem případě vlastně dobrých 20 let, možná ještě víc. To určitě a určitě teda, že předtím tomu předcházelo těch mnoho let takzvané té totality. A jak říkám, od té poloviny těch 80. zhruba jsme vědomě začali pracovat s kamarády, tak ono to byla široká skupina, velmi ekumenická, když jsme se vrátili. Byli to také většinou lidi, kteří se pohybovali v církvích. Nemohu říct, že byli všichni křesťané, ale pohybovali se v církvích. Ty církve totiž před tím rokem 89 byly jakousi základnou, prostě tam lidé mohli se svobodně organizovat, to nikde jinde nebylo možné. Byla to alternativa ano, pro společnost ano. Takže celkem. Já bych řekl, mě, kromě toho všeho, co jsme už zmínili, hodně dalo tohle podhoubí a ti lidé, kteří tam byli. A s těmito lidmi jsme se začali na to pracovat a vlastně pořád ten okruh lidí je, nechci totožný, přicházejí noví, ale je to, pořád to vyrůstá tady z tohoto základu, který vznikl někde v polovině těch 80. let. Na to jsem se chtěl zeptat, kde berete tu sílu, že to vydržíte? Zítra je jednání o zákoně o sociálním bydlení a vy už víte teď, že to není úplně ideální a přesto zase jdete bojovat. Tak já tu sílu nalézám v tom společenství, které je podobně zaměřeno. Samozřejmě scházíme se ty... Jak to vědomí, že v tom nejsem sám. A já si myslím, že nejsem sám. Jednak je mnoho lidí a potom i to moje zakotvení v církvi, ve víře mě k tomu dává takový základ. Takže... Ale nemyslete si, mnohdy je to tak, že člověk taky má své... Každý z nás má své ploché chvilky, kdy... Ale u mě se to projevuje spíš tak, že běsním, abych se přiznal. Ten hřích se projevuje v tom běsu. A když se vyběsním trošku sám někde, tak zase potom... Ale nevzdáváte to. Zatím si to nebudu představit, že bych to vzdal. To znamená, že i když to hlasování o sociálním bydlení, ten zákon není úplně ideální a kdo ví, jak dopadne, nemáte pocit, že by se mělo skončit, zavřít dveře a jít od toho? Já ne, jsou na to různé názory. Zase je to i zkušenost. My jsme kdysi takhle shodili zákon o sociálních službách za premiéra Klause. Ten zákon byl příšerný. No jo, ale pak 12 let žádný zákon nebyl. Takže dneska říkám ne, ten zákon musí projít, i když nebude ideální. Když byste teď měl možnost si nechat splnit sen a ten sen by zněl ideální sociální síť. Jak by to vypadalo v naší společnosti? No,
To máš, možná vás zklamu, ale já si myslím, že ideální sociální síť nemůže existovat. No, protože jaksi ta určitá nedokonalost toho systému, to musíte předpokládat, ta vždycky bude. Ale samozřejmě úsilí. Víte, já si spíš myslím, že by bylo potřeba, aby každý člověk v té síti, a to nejenom v těch nevládních organizacích, nebo v těch, kteří zatím dost velkým osobním nasazením, ale i úředníci. Aniž bych je chtěl kritizovat, aby to nebylo ale jako kritika. Ale pusťte se do nich. No, mě spíš vadí to, že se po tom roce 89 neudělala to, čemu se mu říká tlustá čára, nebo to je možná špatně řečeno, spíš, že se jasně neřeklo, to určité věci byly špatně a v těch nebudeme pokračovat. Ono totiž ta byrokracie, úředníci, ta ministerstva, ty úřady se bohužel v tom roce 90 začaly tvářit jako, že musíme převzít to, co bylo. A taky se to převzalo. A to já vidím jako vůbec největší brzdu. Podívejte, když řeknu úplně konkrétní případ, já znám domovy seniorů nebo domovy, které pečují o ty kombinovaně mentálně postižené v konkrétních lokalitách, které pořád jsou nastaveny svým financováním vůči jiným zařízením tak, jak byly v tom roce 88-89. A my jsme neudělali nikdo tady neudělal nějakou spravedlivější politiku financování. Toto se zamlčuje. A to souvisí s tímto přístupem. Čili já bych si představil to ideální, kdyby bylo vyrovnat určité rozdíly, které jsou krajní, které jsou podle mě neudržitelné. A vyrovnat, udělat taky rovnost těch klientů, protože vlastně ten klient je u nás paradoxně velmi ovlivněn tím, jaké zařízení o něho pečuje. A teď nechci říkat, nálepkovat paušálně, že takový typ zařízení je lepší nebo horší. Já bych řekl, ve všech právních formách a ve všech ordinacích může být dobré i špatné, ale prostě ty rozdíly tu jsou a není tu náležitá péče o to, aby se ty rozdíly smazávaly, aby byly umenšovány a aby tu prostě byla rovnost klientů. No a nemyslíte si, že to je tak trošku záměr určité skupiny společnosti? No. Že prostě někdo si může dovolit lepší domov seniorů a někdo horší? Ne, tak kdyby to bylo z těch důvodů, že v některém to zařízení jsou větší platby a že to je prostě pro ty movitější, to bych i pochopil. To bych nepovažoval za tak absurdní. Absurdní bych považoval to, kdyby byla tato zařízení, která jsou pro ty movité a nebyla by ta zařízení pro ty lidi, kteří jsou na tom nejhůř. Ale to si myslím, že ta situace není. Takže to by mi na tom nevadilo. Mně spíš vadí ty rozdíly tam, kde k ním vlastně není žádný důvod, jenom to, že prostě jsou tu nějaké mechanismy, nějaká pravidla, nějaké možná i známosti. Prostě v tom kraji nebo v tom okrese to takhle rozepisují už 30 let a není změna v tom udělat startovní čáru, kde by všichni měli stejnou šanci. A to vidíte kraj od kraje, okres od okresu a málo se mu o tom mluví. A ani to, že se ta zařízení převedla ze státu na okresy, pak z okresu na kraje, dneska mnohé už se převedly i na města, na obce, tak tuto věc prostě neřešilo. Napadá mě ještě jeden termín a to už závěrem toho našeho rozhovoru sociální pracovník. Mám ten dojem, jak já to nahlížím, sociální pracovník by vlastně měl umět všechno, ale dělá to zase málo peněz a vlastně pokrývá jakési nedostatky té společnosti, zaplňuje ty nedostatky a samozřejmě ty síly na to nestačí. No to je zase velmi široká otázka. Samozřejmě to odměňování není dostatečné, ale to nedostatečné odměňování je v mnoha profesích, to není jenom sociální pracovník. Ale já mnoho ten pojem sociální pracovník nepoužívám. Protože co to je? Vemte si, u nás, když, nebo v Německu, když chcete studovat to, čemu teda my říkáme sociální práce, tak je to 24 profesí. U nás jsem do dneška se nedověděl, kolik je to profesí.
A to jsem učil 20 let ale na těchto školách. Ale to jsem strašně rád, že to říkáte. Já mám ten týž pocit. Jako by ten sociální pracovník měl vyplnit všechny ty díry, které na tom trhu... To z jedné strany, ale z druhé strany tam prostě není diferenciace té profese. Je to jakási paušální profese, která se takto učí od té střední školy. Já jsem učil na všech těch typech. Střední, vyšší, odborná i na univerzitě. Až prostě po tu univerzitu. A neříkám, že mám patent na rozum, ale toto se prostě mi nepodařilo, tudíž jsem z těchto prací vycouval, abych tak řekl. Ale myslím si, že ta změna, kterou by to potřebovalo, aby to bylo více strukturované, aby ta příprava byla diferencovaná podle potřeb těch jednotlivých dílčích profesí, ne podle potřeby sociálního pracovníka jako takového. Náš čas vypršel, pane doktore, já vám děkuji, že jste přišel, a přesto mám ještě jednu otázku, a tu kladu každému, kdo přijde do našeho pořadu, to jest, na co čekáte v nejbližší době? No tak, když bych byl úplně nejbližší, tak jak dopadne ten zákon o sociálním bydlení, ale jinak samozřejmě v té naší organizaci teď máme, realizujeme v tomto roce 3 takové projekty, které propojujeme, a ty se týkají chudoby lidí ve stáří, což je taková kategorie, o které se zatím mnoho nemluvilo. V poslední době se už začíná. A tak tam doufám, že z těch dalších projektů... Jak byste to chtěl řešit? Prosím? Jak byste to chtěl řešit, tady ten problém té chudoby ve stáří? Protože ten starý člověk asi už nemůže jít do práce, že jo? Víte, protože na tom pracujeme, tak nemáme ještě ta řešení. Takže když teď něco nakousnu, bude to jenom něco, a možná za půl roku, za dva, ten projekt je na dva roky, dojdeme k něčemu jinému. Ale jestliže se třeba dneska ve světě hovoří o minimálním, někdy se říká i nepodmíněném příjmu, že prostě je potřeba stanovit právě pro ty seniory, pokud je o jejich financování, penze, ale nejde jenom o penzi, nějakou minimální hranici finanční, a ta není, protože jak víte, pro pracující je minimální mzda, existenční minimum, tam je celá řada jaksi těch kategorií, ale pro ty seniory tady není, jsou některé důchody velmi nízké a také se neřeší to, jestliže pro někoho ten život je velmi nákladný a ti lidé zkrátka nemají potom už i na obživu, a mají, ale není to jenom věc peněz, aby to teď jsem viděl možná jenom jeden aspekt té věci, takže to je jedna taková věc, která se v tom skrývá, a pak samozřejmě je to také ten způsob života, že my to nazýváme aktivně a autonomně žít, že by měli vlastně seniori. A tam je i jistá překážka na straně seniorů samotných, také se to mění, a vidíte, že to je v různých krajích republiky taky různé, ale že je potřeba nějaká podpora těch seniorů. A podle mě ta podpora musí být tam, kde žijí. A my zatím jsme tu podporu seniorů promýšleli od zhora. Mm-hmm. Na ministerstvích jsou komise, které pilně pracují, ale v obci, když se zeptáte, tam nevědí, jak to řešit. Pane doktore, tak nám nezbývá nic jiného, než si přát, abyste u toho zůstal, u té práce, a abyste to vyřešili, protože to je asi úkol dost naléhavý. Děkuji vám, že jste přišel do naší čekárny. Já vám také děkuji za pozvání. Vážení diváci, děkujeme i vám za pozornost.